další polytechnické stavebnice dětem. Tříkrálová sbírka pomáhá po 20. a Olše patřila novoročnímu sjezdu vodáků. Stát po urgenci Bohumína znovu změří hluk z dálnice a policisté pátrají po pachateli, který se zbraní v ruce přepadl večerku s potravinami. V nových zprávách také hitparáda jmen Miminek nebo tipy z kulturního programu K3 až do letních prázdnin. Vítejte. Policejní stanici, včetně služebního auta a garáže pro něj, zvládnou předškoláci hravě postavit. Moderní polytechnickou stavebnici a jí podobné dostalo 14 mateřinek v Bohumíně, Rychvaldu a Dolní Lutyni. Dohromady za 100 tisíc. Neplatili ani korunu. Náklady uhradila evropská dotace místní akční skupiny Bohumínsko. Jsme ve třídě předškoláků mateřinky ve Starém Bohumíně. Z krabice plné dílků, obrázků a figurek si dnes děti složí budovu školy a policejní stanici. Podle obrázku nebo své fantazie. Nová nápaditá stavebnice je vhodná taky pro mladší kamarády. Po jednání a po dohodě s vedoucíma učitelkama i vlastně s tvůrci projektu jsme se domluvili, že každá mateřská škola si může vybrat stavebnici podle svého. To znamená takovou stavebnici, se kterou má už nějakou zkušenost a ví, že se uplatní v mateřské škole. Tak jsme si vybrali stavebnici, která je vytvořena z plastu a je vytvořena vlastně na základě magnetu a vlastně stavba, kterou děti vytvoří, drží pohromadě, což děti velice motivuje. Z projektu Lepší klima pro Bohumínsko 2, jejíž nositelem je místní akční skupina Bohumínsko, bylo pořízeno zhruba 30 stavebnic pro všechny mateřské školy v ORP Bohumín, to znamená v Dolní Lutyni, v Bohumíně, v Rychvaldě. S nápadem dovybavit školky právě polytechnickými stavebnicemi přišly sami mateřinky. Nazvali ho Kostičky vylezte z krabičky. S novinkami se děti rychle zžily a teď už není dne, kdyby po stavebnici v záplavě jiných her a hraček nesáhly. Tobiáši, ty máš u sebe autíčko ze stavebnice. Jaké barvy tam například jsou? Modré a žluté ještě. A i bílé. A jaké tvary například? Čtverec, potom ještě obdélník. Začínali jsme od toho spodu a pak jsme udělali ten vršek a pak jsme udělali tu střechu. A jaké obrázky tam například byly? Okna, dveře a tak. A já tam vidím taky nějaké postavičky tam vidím. Jsou tam tři holky a jeden kluk. Procvičí vlastně prostorové představy dětí, to znamená nahoře, dole. Jestli je těch kostek méně, více, děti vyhledávají, přiřazují, tvoří a musí se taky společně domluvit, což si myslím, že v současné době nějaké sociální cítění a sociální vztahy jsou velice důležité. Na každou mateřinku vyšly 2 až 3 stavebnice. Dohromady bohumínská maska nakoupila vybavení za 100 tisíc korun. Ale nejde jen o skládačky. Aktuální fáze takzvaného místního akčního plánu cílí na děti, jejich rodiče i učitele a systém vzdělávání, včetně jeho zlepšení. Pracovaly pracovní skupiny, které právě zhodnotily situaci vzdělávání v ORP Bohumín a zjistili, kde je třeba něco zlepšit. A na základě toho vznikly krásné projekty, které teď se v MAPu 2 realizují. Také už proběhly třeba vzdělávací akce s psychologem Janem Svobodou. Chystáme návštěvu žáků do farmy Bezdínek v Dolní Lutyni, která taky podporuje polytechnické vzdělávání a další aktivity. Projekt nazvaný Lepší klima pro Bohumínsko 2 je 3letý. Začal v loni v létě. Maska byla s žádostí o dotaci 100% úspěšná. Pro místní školství získala z evropských zdrojů 4 miliony korun. Vaše město. Vaše zprávy. Od října jsme vám ještě blíž. Nalaďte si v televizi reportáže z Bohumína. Nově vysíláme v moderním formátu DVB-T2. Jsme na stanici LTV+. Přelaďte si. Klasická anténa, kanál 31, vysílač Ostrava Lanová nebo Opava Hlubočec. Je to snadné. Kanál v televizi vyhledáte manuálně nebo automatickým laděním. V listopadu končí vysílání na 59. kanálu DVB-T. Najděte si nás proto v nové síti. Lepší signál, kvalitnější pokrytí na kanálu 31.
Vaše město, vaše zprávy. Televizní informační kanál Bohumín. Jeden z největších úseků Bohumínské radnice, odbor majetkový, vloni městský úřad rozdělil na dva samostatné. Obytový fond se nově stará odbor správy domů a zbylý majetek, například pozemky a kanalizace v majetku města, má v evidenci odbor, který je pokračovatelem původního názvu. Jeho vedení se ujal Jan Přeček. V říjnu 2003 nastoupil v Bohumíně na radniční oddělení rozvoje a územního plánování a strávil tam 16 let. Jan Přeček vystudoval obor geografie na Ostravské univerzitě a ekonomickou fakultu Vysoké školy báňské. Nový majetkový odbor vede od loňského září. Je to podobná práce, neřekl bych, že je úplně jiná. Je to pořád o tom pracovat s mapama, s investiční koncepcí města, se strategickým plánem, s územním plánem, takže mám k tomu pořád jakoby blízko. Na majetkovém odboru pracuje 7 lidí. 2/3 agendy se týkají pozemků. Zbytek tvoří evidence majetku, nemovitosti a provoz kanalizačních řadů v majetku města. Náš odbor obecně zpracovává veškeré převody nemovitostí v majetku města nebo do majetku města. Jsou to jak výkupy pozemku ostatních nemovitostí, tak prodeje, směny a darování. Zejména se zabýváme výkupy pozemku pro investiční akce města. A dále to jsou takzvané majetkoprávní vypořádání, například pod chodníky a komunikacemi, kde město nemá ve vlastnictví zatím pozemky, jsou ve vlastnictví soukromých, případně právnických osob. A dále velká agenda jsou převody ze státního pozemkového úřadu, tedy pozemky ve vlastnictví státu. Ty třeba převádíme pro účely pro bydlení, případně pro realizaci veřejné zeleně. Právě na tento odbor často přicházejí majitelé rodinných domů. Jednou z největších loňských akcí bylo majetkoprávní vypořádání k pozemkům ve Skřečoni, ploch v zahradách, kde kdysi vedl odvodňovací příkop. Úředníci koordinovali na 40 vlastníků. Na ulici Míru a Myslivecka, kde jsme vypořádali takzvané zbytkové parcely, které jsou zaplocené ve stávajících zahradách a město pro ně vlastně nemá žádné využití, takže jsme je nabídli k prodeji jednotlivým vlastníkům nemovitostí. V letošním roce a ke konci roku chystáme poměrně velkou akci. To bude nabídka pozemku v lokalitě Petra Cingra. Jedná se o cirka 39 stavebních parcel pro bytovou výstavbu. Majetkový odbor pro letošní rok připravuje pro město taky podklady k výkupu pozemků těžařů. Půjde o celou severní zátoku Kališova jezera, od poloostrova až k bývalé Loděnici. Záměr Bohumína souvisí s plánem rozvoje podmínek k rekreaci, včetně instalace plovoucích odpočinkových mol. Vnímáme, že hluk z provozu na dálnici narůstá. Shodují se obyvatelé Starého Bohumína, domů situovaných bezprostředně u autostrády. Bohumín proto urgoval u ředitelství silnic a dálnice další měření hluku a uspěl. Stát ho letos zorganizuje a taky zaplatí. Analýzu bude konzultovat s hygieniky. Hluková studie ukládá ředitelství silnic a dálnic měření hluku v 5letých intervalech. V posledních letech jich bylo na žádost města už několik. Neprokázala překročení zákonných limitů, ale byla těsně na hranici. Činí 60 decibelů pro denní dobu a 50 decibelů pro dobu noční. Pakliže k překročení prokazatelně dojde, je ŘSD připraveno jednat. V opačném případě, jak uvedlo, citujeme, nemůže dělat protihluková opatření jen na základě subjektivního vnímání některých obyvatel. Policisté pátrají po pachateli, který 28. prosince se zbraní v ruce přepadl večerku a ukradl několik tisíc korun. K incidentu došlo krátce po 9. hodině večer. Místo nechtěla policie konkretizovat. Muž byl vyšší, mohutnější postavy, maskovaný kuklou. Na nohou měl černé sportovní tenisky. V ruce držel podle popisu krátkou střelnou zbraň s největší pravděpodobností stříbrné barvy. Jakékoliv informace policisté přijmou na lince 158 nebo na nejbližším obvodním oddělení. Za zločin loupeže pachateli hrozí až 10 let za mřížemi.
poničená dopravní značka u pěší zóny v centru Bohumína nebo vyvrácený rozcestník nedaleko evangelického kostela. I to jsou nahlášené závady posledních dnů a týdnů. Lidé na ně radnici upozorňují elektronicky, aplikací v mobilu nebo formulářem na internetu. Služba hlášení závad funguje od roku 2013 a teď pokořila hranici 5000 nahlášených a vyřešených podnětů. Jde o neplechy na veřejném majetku Bohumína a prostranství. Sami obyvatelé tak sledují dění ve svém okolí a jednání sousedů. Tyhle fotografie pořídili v prvním patře běžáku v Alešově ulici, kde se na schodišti válela kupa smetí. Na nepořádek kolem kontejnerů pak upozorňovali také nájemníci v ulicích Tovární nebo třeba Mírová. Podněty se řeší do pár dnů, složitější v řádu několika týdnů. Další vybavení pro nově otevřený charitní dům svaté Kláry s odlehčovací službou nebo venkovní altán pro babičky a dědečky v charitním domově pro seniory ve Starém Bohumíně. Taky je podpoří výtěžek letošní tříkrálové sbírky. Koledníci místní charity křižovali Bohumínem i okolními městy. Projekt slaví 20. narozeniny. Co? Doladit poslední detaily a lidově řečeno nafasovat drobné dárky, kterými tři králové odmění štědrost přispívajících. Tak vypadalo ráno hlavního sbírkového dne. Je krásné to, že nám dorůstají malé dětičky, které začínají koledovat, když nám ti velcí odrostli a jsou na vysokých školách a už pracují a tak dále, tak se nám to hezky začíná doplňovat. Chodí rodiče s malými dětmi, jenom to slovo charita je snad záruka toho, že peníze jdou na dobré věci a na věci, které pomáhají lidem dál. Jen v Bohumíně charita vyslala do ulic koledníky s 30 kasičkami. S jednou z nich korzovala městskou částí Šunichl paní Bohuslava Ligocká, místní obyvatelka. A my taky vystupujem, štěstí zdraví vám vyhinčujem. Nejmladším ve skupince koledníků byl teprve 5letý Dominik a představil tři krále. Kašpar. Merichal. Partasár. A co lidem rozdáváte? Jaké dárky? Kadidlo, cukr a kalendář. Vedoucí skupinky jsem já, babička, vnuk je jeden král, druhý král je syn nejmladší a třetí král je syn naší paní ředitelky z charity, který s náma většinou chodívá. Vy tady v Šunichlu místní vlastně sousedy dobře znáte? Většinou ano, protože oni znají mě, já znám je, tak je to takové příjemnější, vědí, že koledujeme pro charitu. Dům od domu, ulice za ulicí, za každého počasí. Koledníci zazvonili například u rodiny Buškových, tam zástupce charity už od rána vyhlíželi. No, po těch letech už víme, že se blíží ta doba a že přijdou a je to super, že chodí jako sousedí, vidíme další generace, zase vnuci, je to parádní. Dohromady charita Bohumín zapečetila 94 kasiček, protože její zástupci navštěvují taky domácnosti třeba v Dolní Lutyni, Rychvaldu či Orlové. 65% vykoledované částky zůstane přímo na Bohumínsku. Vlastně od začátku to vždycky bylo doplnění toho, co jsme z běžných finančních zdrojů nemohli pořídit. Napadají mi polohovací postele, antidekubitní madračky. Teď vlastně v posledních letech to bylo vybavení nové služby, která už se vlastně teď ve čtvrtek rozjela. Takže vždycky nám to doplní něco, co bychom běžně nepořídili. V loni lidé na Bohumínsku věnovali koledníkům do kasiček pro dobročinné účely skoro 478 tisíc korun, z toho jen v Bohumíně 195 tisíc. Letošní výtěžek charita sečte v půli ledna. Adéla, Eliška a Emma, Jakub, Matěj a Vojtěch.
Tato jména v loni rodiče v Bohumíně dali dětem nejčastěji, vyplývá ze statistik místní matriky. Ta jen do půlky loňského prosince evidovala 151 narozených děvčat a chlapců, což je méně než v roce předchozím, ale čísla ještě nejsou konečná. Jméno Adéla rodiče zvolili 5krát, Elišku a Emu 4krát, Nikol 3krát. V případě chlapců byl v loni nejvíc oblíbeným jménem Jakub, rovnou 8krát. 3krát se v rodném listu objevilo jméno Matěj, stejně jako Vojtěch. V loni se rodičům v Bohumíně narodila také Lea, Elis nebo Adléta. V případě chlapců Leon, Nathaniel či Mateo. Objevila se i dvojitá jména. Jolana Eliška, Liliana Valentína nebo třeba Lily N. 3krát jsme v loni v Bohumíně uvítali dvojčata. Nejvíc dětí se narodilo v únoru a v dubnu. 7. týdnem je v provozu semafor, který krotí dopravu na výpadovce na Karvinou. Bohumín ho vybudoval na přání místních obyvatel s cílem zklidnit hlavně provoz ve směru do místní části Skřečoň. Po počáteční vlně kritiky si šoféři zvykají. Většina už světelnou křižovatku respektuje. Zlepšilo se její značení. Dopravní značky jsou už před zatáčkou ve směru z Lutyně do Skřečoně, aby se informace k řidičům dostala včas. Nicméně některým vadí, že ačkoliv oni jedou podle předpisů, blikne jim červená, protože šofér v protisměru překročil povolenou 50. A situaci řeší i tak, že zkrátka projedou na červenou. Za to ale hrozí 5 trestních bodů. Navíc za spáchání takového přestupku 2x do roka je podle zákona možné přijít na čas o řidičák. Státní i městská policie v místě zvýšila dohled. Po 7. si posluchači v Záblatí vychutnali novoroční tříkrálový koncert a skvěle obsazený. Zahráli členové Janáčkovy filharmonie Ostrava, Jiří a Vlasta Hanouskovi a spolu s nimi jejich studenti a hosté. Asi 30 účinkujících a s nimi violončelo, klavír, housle, kontrabas a další nástroje. Za koncertem přišlo do Sokolovny na 200 návštěvníků, lidí ze Záblatí i hostů z okolních obcí. Organizátorem byl podruhé spolek Alma Mater. Dara Rollins, zpěvačka známá v Česku i na Slovensku, bude hlavní hvězdou letošních městských slavností Bohumína. Kulturní K3 to oznámila v přehledu chystaných velkých akcí. Plánuje taky pokračování festivalu jídla, velikonoční jarmark s farmou plnou zvířat a zvažuje malý festival regionálních hudebních kapel. Snad nejznámější farář v Česku, taky moderátor a spisovatel. Hned v úvodu roku uvítá K3 v místním kině Zbigněva Čendlika. Do Bohumína zavítá 29. ledna a na jeho talk show zbývá ještě několik posledních volných lístků. Pro každého se pokusíme nabídnout něco. Budeme začínat ať už třeba různými festivaly pro děti. Připravují se vlastně třeba i velký program na jarní prázdniny, kdy zase děti dostávají vstupenky vlastně jakoby do kina. Je možné, aby si vybrali jakoby více pohádek pro nejstarší generaci. Zase z druhé strany máme třeba šlágr k partu a vystoupení tady těch různých kapel, které znají z televize. Co připravujeme dále? Samozřejmě plejádu všech plesů, to znamená od Maškarního přes recesistické pochování basy, potom nějaké festivaly, ať už je to divadelní festival, anebo třeba i hudební. Samozřejmě, že neopomeneme na tradiční májové políbení u Kašny. Velký zájem je taky o pořad s cestovatelem a fotografem Jiřím Kolbavou. V Bohumíně ukáže množství snímků přírody, lidských tváří, zvířat a situací ze všech kontinentů planety. Sezónu venkovních akcí pak zahájí velikonoční jarmark, kde chceme letos dát daleko více zvířátek, udělat z toho takovou malou jarní zoo. V tuhle chvíli vyjednáváme dokonce i velblouda, pokud by se podařilo, bylo by to fajn. V každém případě nějaká drůbež, králičky a kuřátka opět budou. Chybět nebudou ani automobiloví veteráni. Čeká nás samozřejmě food festival, který jsme v loni vyzkoušeli a měl poměrně velký ohlas. Chceme oslovit více restaurací a nechat tam více prostoru právě pro vaření a těch různých exhibicí receptů. Připraven je samozřejmě dětský den. K největším akcím ve městě patří městské a pivní slavnosti. Městské jsou na programu 20. června, pivní 15. srpna. Každoročně je v Hobby parku navštíví několik tisíc lidí.
Městské slavnosti 20. června letos přivítají Daru Rollins, Queenie, chybět nebude ani David Stipka, myslím, že zajímavý bude i Pokáč, samozřejmě poetika, barok a další doprovodné programy. Co se týče pivních slavností, tak tam se po dvou letech vyjednávání podařilo oslovit a uzavřít smlouvu s Harleyem a s Dogou. Zajímavá bude i Demon Show a Hardu. Samozřejmě nebude chybět Grog, případně ICCZ Revival. Aktuální program a online servis vstupenek je na webu k3bohumin.cz. Podrobnosti k akcím najdete rovněž v mobilních aplikacích K3, na jejím Facebooku a Instagramu. První letošní vodácké ahoj zaznělo jenom pár dnů po novém roce. Navzdory tomu, že je leden, vodáci vytáhli kánoe a sjeli si řeku Olši z Věřňovic až do polského Zabelkova. Spolek Poseidon pořádá novoroční sjezd od roku 2008. Letos se k vodákům přidali otužilci z Polska, kteří řeku zdolali v neoprénových oblecích s ploutvemi, šnorchlem a plovákem. Pojďte. Tak jako tradičně připravili jsme 100 porcí podle prezenční listiny, pokud... Školákem, to je tradiční akce pro budoucí prvňáčky a jejich rodiče. Nejen zázemí základní školy ČSA poznejte v úterý 14. ledna od 16 hodin. Lidové vinče a koledy z Lašska, hudba starých mistrů i současní autoři. Za novoročním koncertem základní umělecké školy se vydejte do kostela u radnice v Novém Bohumíně. Ve středu 15. ledna od 17 hodin vystoupí žáci, učitelé i hosté. Kino ovládnou upíři. Recesní večer pořádá K3 a slibuje divadelní vstup. Stylově červené víno plus česnekové jednohubky a hlavně film Interview s upírem s Tomem Cruisem a Bradem Pittem v hlavních rolích. Ve středu 15. ledna od 19 hodin. Odborné učebny, laboratoře, jazykové učebny i třídy. Gymnázium je představí veřejnosti a hlavně žákům 5. a 9. tříd, kteří si vybírají školu. Den otevřených dveří pořádá v sobotu 18. ledna od 9 do 12 hodin. Hokejisté Bohumína hrají doma v sobotu 11. ledna od 17:30 a taky o týden později, 18. ledna. To vyzvou hráče Českého Těšína. Přijďte je podpořit v dalších kolech Krajské ligy mužů v ledním hokeji.
Starobohumíňáci, ročník 1930 až 55, absolventi tamní základní školy, budou mít v únoru sraz. Místenky si můžou zajistit v klubu spolku Přátel bohumínské historie v Domě u Rytíře ve Starém Bohumíně. Vždy v úterý a pátek od 15 do 17 hodin. Jak vzniká improvizační talk show ve stylu Všechno párty a co připravují bohumínští divadelní ochotníci ze spolku Boban pro letošní sezónu, zeptáme se herce Lukáše Šebesty ve studiu B hned po zprávách. Připomínám, že naše reportáže najdete na webu bohumín.cz/videoarchiv. Další nabídneme opět za týden. Na viděnou. Mít vlastní talk show je snem mnoha herců a také moderátorů. A takový sen se splnil Lukáš Šebesta, kterého v Bohumíně dobře známe. A dnes je Lukáš mým hostem ve studiu B. Ahoj, Lukáši. Ahoj. Ty jsi vlastně nadělal tak trochu předčasný vánoční dárek pod stromeček. Jak to všechno vzniklo? Nadělal jsem si vlastní talk show. Už jsem o tom uvažoval asi 2 roky a pořád jsem nevěděl, jak to pojmout. A tak ve mně 2 roky zrál vlastně ten nápad, jak to bude vypadat. No a tím, že se blížily Vánoce, tak jsem si říkal, že bych si pozval zajímavé hosty, se kterými bych si před těma Vánocema chtěl popovídat. No a taky jsme to spojili s dobročinností, protože to bylo taky před Vánocema. No a tak vlastně vznikl ten nápad a sešli jsme se všichni v kině a myslím si, že to nakonec dobře dopadlo všechno. My jsme tě doposud znali v Bohumíně hlavně jako herce. Teď tedy nová role, moderátor improvizační talk show. Když se podívám na Všechno párty, zatím se skrývá strašná spousta práce, příprav a tak dál. Třeba i shánění hostů a takzvané ukecávání hostů. Jak vznikala tvoje improvizační talk show? Tak samozřejmě základem jsou dobří hosté. A naštěstí teda všichni ti, kteří mě napadli úplně v tom prvopočátku, než se to vůbec začalo plánovat, kdy to bude a tak naštěstí všichni přijali moje pozvání, až teda na jednoho, ale ten přijde určitě příště do druhého dílu, bude-li. A to vlastně byl pro mě i takový křest ohněm, protože tohle je úplně něco jiného než práce v divadle. V divadle se třeba 3 měsíce zkouší a pak jdete na jeviště a znáš ten scénář i pospátku z paměti. Když to tady jsem měl vlastně jenom okruh otázek a témat, na které bych se s těmi hosty chtěl bavit, ten jsem jim 3 dny předtím poslal. No a potom se šlo na jeviště a děj se vůle boží. Tady si to prostě nedalo se připravit scénář slovo od slova. Že? Kdo tedy přijal tvé pozvání a jestli třeba pátrali potom, na co se jich budeš ptát, protože šli do v Bohumíně do něčeho neznámého, zatím nepopsaného listu? Moje pozvání přijali Bára Kachlová, Martin Kachel, oba tedy členové Janáčkovy filharmonie Ostrava. Potom přijala pozvání moje drahá kolegyně z Ostravského divadla Sympatie Luďka Foretková. No a můj dobrý dlouholetý kamarád Honza Kuchař, který je taky klavírista a vlastně hraje s náma v divadle Sympatie. Já bych nevěřil, Lukáši, že se dá 10 minut v rámci improvizační show mluvit o bramborovém salátu, když už bylo téma těch Vánoc. Ono to jde a bylo to velmi vtipné. Jde to, tak každá rodina má jiný recept, každá rodina tam dává něco jiného, každá rodina má ten recept zaručený, takže než si navzájem nadiktujou ty recepty a porovnají, co tam kdo dává, jak by to mohlo chutnat, no tak to vyjde třeba i na 10 minut. Ale mně to ani tak ani nepřišlo, že to bylo 10 minut. Na jevišti ten čas plyne úplně jinak a asi rychleji, protože předtím, než jsme vůbec začali a než jsem šel na to jeviště, tak jsem se modlil, aby jsme dali dohromady aspoň hodinu. No a když jsem se potom, když to začalo asi za 10 minut, podíval na hodiny, tak bylo 8 pryč. Takže naštěstí dopadlo to dobře, naštěstí si myslím, že jsme byli dlouzí tak akorát, aniž by to už potom někoho začalo nudit. Ne, my jsme to letos vymysleli úplně jinak, letos nebude vánoční večírek, protože nějak nebyl volný termín, ale bude novoroční večírek, takže tím pádem se dojí zbytky. Bramborového salátu bude mít každý do řízku taky, takže tohle už dělá. Cukrový taky většinou.
herec, moderátor a po tvém pořadu také zpěvák. Protože ty jsi už zpíval v divadle, ale tentokrát to bylo trochu jiné. Ty jsi tam střihl duet z filmu Kdyby tisíc klarinetů. To byl part Valdemara Matušky. To byl part Valdemara Matušky, ale jestli se můžu nazývat zpěvákem, to nevím. To bych si zatím asi ještě netroufnul úplně, protože mě zpívání strašně moc baví. Otázkou je, jestli to baví ty lidi kolem, kteří mě poslouchají. To už nevím, to už se ke mně málo kdy donese, ale spíš to mám tak, že každou písničku, kterou mám třeba v divadle, nebo tak musím hodně dlouho trénovat a pilovat. Řeknu ano, tak tiše zašeptá. Kdybyste poradci a nevydala hlásku, a to se přece nedělá, já vás varuju. Tak abyste to věděla, tak já vám vyznám lásku, tak abyste to věděla, tak já vás miluju. Divadlo jako takové tě, Lukáši, pořád stále baví? Stále. Stále baví a stále jsem v něm rád. Jak jsi se dostal k divadlu? Jak se tak člověk jako nachomítne u toho, že najednou se stane členem souboru a vydrží tam ne jednu sezónu, ale řadu sezón, podobně jako je to v tvém případě v rámci spolku Boban v Bohumíně? No, bylo to úplně asi je to osud. Já už snad někdy na základní škole jsem říkal, ale to jsem tenkrát ještě nevěděl asi, že to myslím vážně, protože když se nás ptali, jako čím bych kdo chtěl být a tak já jsem vždycky tak z legrace říkal, že já půjdu asi k divadlu. A potom plynul čas a moje maminka začala pracovat tady v Bohumínské lékárně a já jsem tady začal chodit na střední školu. No a maminka se v jedné kolegyni právě v práci zmínila, že teda ten Lukáš pořád něco jakože tak doma blbne před tím zrcadlem a tak a pořád si něco vymýšlí a předvádí Vlastu Buriana. No a ona právě, ta její kolegyňka Marcelka Knotová, která je teď moje kolegyně v Bobanu, tak říkala, no ale tak my tady máme ochotnické divadlo, tak ho k nám pošli. Ať se přijde podívat, třeba ho to zaujme, třeba ho to chytne. Tak jsem přišel na zkoušku, to se tenkrát byla snad první čtená zkouška, hra Dvě Maričky a neptajemství jedné noci, taková pohádka pro dospělé. Tam jsem dostal hned roli kouzelného poustevníka, který zamíchá celým dějem. Tak jsem se jí nějakým způsobem ujal, zhostil. No a od té doby už to jede a pokračuje to už 10 let. Nejen Bohumínský ochotnický spolek Boban, ale taky Ostravské divadlo Sympatie, tam také působíš. Jaké příležitosti tobě jako ochotnickému herci nabízejí? Tak je to jednak to, že hraju častěji s nimi, protože nemáme stálou scénu, tak jezdíme po městech českých, moravských a slezských. A takže je to taková poznávačka, že vlastně s tím, že někde hrajem, což je fajn, tak mám spojeno i to, že strašně rád řídím a cestuju a tak, takže mě baví vždycky už jenom ta cesta tam a zpátky, jo, a ještě někde člověk pozná nové město, nový kraj, nové lidi. Jsou role či postavy, které tak jakože projdou tím životem a ano, ok, zahrál jsem si je, ale pak jsou postavy, na které se asi nezapomíná. Máš takové? Mám takové. A což jsem se divil, právě jak jsi mluvil o těch postavách, které projdou a člověk si na ně nevzpomene, tak fakt mám i takové, na které už si skoro ani nepamatuju, že jsem vůbec někdy dělal. Ale ty, na které vzpomínám, tak to je třeba tak samozřejmě ta první role toho kouzelného poustevníka, což jsem vlastně poprvé v životě stál na jevišti. Potom to je třeba role Jarka Metelky z Rychlých šípů z Bobanu. A taky je to role pana Fouska v muzikálu Slaměný klobouk. A tam právě, když jsme se bavili o těch písničkách, tak tím, že Slaměný klobouk byl muzikál a já jsem tam hrál toho pana Fouska, který teda je ten, co se chce oženit z vypočítavosti, a já jsem tam měl jenom jeden duet. A já jsem si říkal to, jestli to není jako málo. Málo. A tak mě prostě napadlo, z hůry přišlo mi to najednou, řekl, tak si něco napiš. Tak jsem si napsal text, který se jakoby vztahoval i k té mé postavě, kterou hraju.
A s malou dušičkou jsem to poslal Otovi Maňákovi, který je můj kamarád, je takový kulturní guru a s ním probíráme tu kulturu vždycky úplně až jako dopodrobná a strašně důležitě. A tak. Tak jsem mu poslal ten můj text, jestli by to nešlo zhudebnit. No on to je napsal, že jo, a zhudebnil to, no a tak z toho vznikla skoro úvodní písnička té hry Bon Vivant, Fláma a hříšník. Tobě jdou výborně role komické a stejně dobře ti šla role vážnější. Konkrétně ve hře Válka vypukne po přestávce. To byl mimořádný divadelní počin 70. let. Byl to herecký koncert Josefa Vinkláře. Byl to mimořádný počin 70. let, divadelní tedy, a byl to další mimořádný divadelní počin Bobanu. Protože od Bobanu lidi čekají komedie a teď najednou takováhle facka. Ale taky, já jsem tu hru, když jsem ji viděl poprvé, samozřejmě ze záznamu, ne v 70. letech, ale ze záznamu jsem ji viděl poprvé, tak jsem vydechnul až na konci a říkal jsem si, tak to je nářez. No potom jsem ji viděl podruhé, zase se to opakovalo, neskrátím to, viděl jsem ji asi 10krát tu hru, samozřejmě s odstupem času, jo, během, já nevím, třeba těch toho roku a půl nebo dvou let, kdy to ve mně zrálo. A s každým tím zhlédnutím jsem si jako, tak, jako začal víc uvažovat, jestli by to jako se dalo převést i na ten Boban a jestli by se to dalo, a hlavně jako, jestli já mám na to zvládnout tu roli, kterou tam tenkrát hrál pan Vinklář. A zase jak jinak, poslal jsem to Otovi Maňákovi, zeptal jsem se, jestli si myslí, že by to šlo. Tak jsme potom, on mi napsal tady, že můžeme to zkusit, tak jsme nenápadně zkusili nějaké monology, které v té hře mám. No, řekli jsme si, že to teda riskneme, že do toho půjdeme. Udělali jsme herecké obsazení, vybrali jsme si lidi podle jakoby typů, které nám pasovaly k těm postavám, které jsou v té hře. No a každý, koho jsme oslovili, tak se toho zhostil, myslím si, na výbornou. Co chystáte v divadle dál? Kde tě můžeme aktuálně vidět? A nebo co bude v té letošní sezóně roku 2020? Tak my 31. ledna hned hrajeme s Bobanem reprízu hry Babička v trenkách. To jedeme taky na zájezd. Budeme hrát v Žabni. Potom v březnu se chystáme na přehlídku amatérských divadel na ostravské Buchary, které budou v Michalkovicích. A tam teda budeme se hrou Válka vypukne po přestávce. No a potom určitě něco taky chystá divadlo Sympatie. Zase mě čekají nějaké představení, ať už právě večerní, kde hraju v muzikálu o Ljubě Hermanové Žena, která ví. No a taky hraju hlavně v pohádkách pro děti. Rok 2020 možná bude pro tebe ve znamení pokračování tvé improvizační talk show. To se vracím na úplný začátek. Lukáši, existuje nějaká osobnost, možná už i nežijící, kdyby to šlo, že by si ji pozval do své talk show? A pokud ano, tak na co by ses třeba zeptal? No takových je. I z těch nežijících takových je spoustu, které bych si rád pozval. Ale já si myslím, že hlavně tady by to měli být lidi, kteří mají co říct, kteří mají smysl pro humor a hlavně tady budou mít čas přijít. Tak já ti přeji, aby ten čas měli, aby měli chuť přijít, aby měli chuť podělit se třeba o své životní zážitky s těmi ostatními, kteří usednou v sále možná Bohumínského kina či někde jinde. Děkuji. Ze studia B zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa. Naschledanou. Městský dům číslo popisné 45 je jedním ze tří historicky cenných domů Starobohumínského náměstí. Dům byl postaven v letech 1900 až 1901 podle návrhu stavitelů Antona Šíbla z Hrušova a Václava Prokopa z Bohumína. Objekt je dokladem kvalitní městské architektury. Ve městě se jedná o ojedinělý příklad obytného domu s bohatou secesní ornamentikou. Římskokatolická farní budova při kostelu Božského srdce Páně v Novém Bohumíně byla postavena v letech 1904 až 1905.
Jedná se o příklad novogotické architektury z červených neomítaných cihel, takzvaný typ Backstein gotiky. Stavbu provedla stavební firma Richarda Munka, který byl autorem projektu. Dnešní podobu získala budova při přestavbě v letech 1936 až 1937. Výpravní budova železniční stanice v Novém Bohumíně pochází z roku 1860. Byla postavena na místě původní staniční budovy už z roku 1847, kdy do tehdejší stanice Šunichl Bohumín nádraží přijel první vlak severní dráhy císaře Ferdinanda. Dodnes je Bohumín významným železničním uzlem a právě i přivedení železnice na území tehdejšího bažinatého lesa dalo vzniknout samotnému centru dnešního Bohumína, městské části Nový Bohumín. Nádražní budova v novorenesančním stylu byla do dnešní podoby přestavěna v letech 1902 až 1904. Stanice se pyšní štukovou výzdobou. Generální oprava celé budovy pak proběhla v 90. letech minulého století. Bývalá radnice je jedním ze tří historicky cenných domů starobohumínského náměstí Svobody. Budova byla postavena podle návrhu olomouckého architekta Viktora Madera. Dokládá městskou architekturu z přelomu 19. a 20. století v přechodu od doznívající novogotiky k secesi. Po definitivním sloučení Nového a Starého Bohumína v jeden celek roku 1973 přestala starobohumínská radniční budova sloužit svému účelu. Hřbitovní filiální kaple Všech svatých se nachází na starobohumínském hřbitově. Jedná se o neogotickou stavbu z červených neomítaných cihel typ Backstein gotiky. Kapli projektoval a vystavěl v roce 1901 stavitel Anton Schiebel z Hrušova, autor řady obdobných kostelů v okolí. V roce 2003 proběhla rekonstrukce a do nové báně byl uložen vzkaz příštím generacím. Kaple byla navržena v tomtéž roce na prohlášení za kulturní památku. Ojedinělou technickou památkou v areálu Bohumínského nádraží je ocelová lávka pro pěší. Její celková délka je 170 metrů. Nejstarší část této ocelové lávky s obloukovými příhradovými nosníky se nachází při výpravní budově a pochází už z roku 1870. Ta byla v letech 1901 a 1902 za celní budovou prodloužena lávkou s přímopásovými nosníky k ulici Lidické. V roce 2004 byla snesena celní budova a obě části spojeny středním spojovacím dílem. V městské části Bohumín Záblatí sahá minulost až k pravěku. V lokalitě na Pískách se nachází epipaleolitická stanice. Jedná se o jedinečnou památku v rámci Moravskoslezského kraje, ale i České republiky. Podává svědectví o osídlení v období pozdního paleolitu, tedy období ústupu poslední doby ledové. Stanice v Záblatí na Pískách je datována do 10. až 9. tisíciletí před naším letopočtem.